Vánoce se kvapem blíží a tak jsme se opět vydali pro radu k jelínkům, abychom zjistili, jak si vyrobit adventní věnec. Každá hospodyňka chce mít na Vánoce nejen čistě uklizený byt, ale také pěkně nazdobený. Celá rodina si může zpříjemnit příchod Vánoc a slavnostně se naladit pokaždé, když si zapálí příslušný počet svící na věnci. Adventní věnec si můžete koupit, ale také si ho doma vyrobit podle svých představ. Co všechno k tomu potřebujeme? Určitě hlavně potřebujeme vlastně korpus, který vlastně obmotáme chvojím. Dále pak potřebujeme kalíšky, u kterého je takovej bodec, na který se vlastně napíchne ta svíčka, kvůli tomu, když pak hoří, tak aby vlastně nám neschořel ten adventní věnec. Dále pak určitě drát na uvázání mašle, nůžky na ustřižení mašle, kleštičky na ustřižení drátku zase a určitě tavnou pistoli. Tím se vlastně jednotlivý ty přírodní a ty umělý přízdobky vlastně tam přilepujou. Zvyk používání adventního věnce je starý přibližně 150 let. Kruhová podoba věnce symbolizuje ustavičnou cestu slunce a zároveň věčnost. Sláma ve věncích měla lidem přinášet požehnání a odrážet zlé duchy. Zelené vonící větvičky značily radost ze života, červené svíce krev Kristovu, zlaté stuhy záři slunce. Dnes si ovšem můžeme vybrat věnec laděný snad do jakékoliv barvy. Jaké suroviny můžeme použít na výzdobu věnce? Určitě můžeme použít přírodní materiály, jako jsou například pomeranče, jabka nebo skořice. Dá se použít spousta materiálů z těch vlastně přírodních věcí. Můžete to najít i venku, projít se v lese, bukvice a tak dál. Pak můžeme používat vlastně nejrůznější umělý materiály, jako jsou kuličky, hvězdičky, pak máme nejrůznější ratanové koule a tak. Ať už si adventní věnec zkusíte sami vyrobit nebo si vyberete z přepestré nabídky našich obchodů, přejeme vám, abyste kolem něj strávili příjemné chvíle plné pohody a radostného očekávání příchodu Vánoc.